What's going on everybody? Jak asi jistě víte, angličtina nejde vždy přeložit úplně doslovně. Čili dost často si musíme různě pomáhat a dost často musíme znát určitý typ vět a jak je překládat. Čili v tomhletom videu si vás tak trošičku prozkouším, čili schválně jak jste na tom s vaší vědomostí angličtiny a znalostí. Čili dáme si 7 vět a uvidíme, kolik se vám povede přeložit. Takže pojďme rovnou na tu první a jak byste řekli, čekám tu už 2 hodiny. Zkuste to. Čekám tu už 2 hodiny. Takže pokud jste řekli, I have been waiting here for 2 hours, tak je to samozřejmě správně. I have been waiting here for 2 hours. To znamená, musíme zde použít předpřítomný čas průběhový a to z toho důvodu, že to čekání začalo před přítomností, že jo? 2 hodiny zpátky. A já už tady čekám ty 2 hodiny. Čili my tímhle tím vyjadřujeme, že nějaká činnost začala, furt probíhá a v momentě, kdy o ní mluvím, tak stále probíhá. Čili I have been waiting here for 2 hours. Jo, problém zde vzniká v tom, že Češi dost často překládají tuhle větu jako I am waiting here for 2 hours. Což je dobře v češtině, protože my řekneme čekám tu 2 hodiny. Jakoby prostě nemáme přítomný čas, my to vyjádříme tím přítomným, ale v angličtině to musíme udělat takhle. Takže ještě jednou, I have been waiting here for 2 hours. Tak, další věta. Máme od našeho šéfa hodně informací. Máme od našeho šéfa hodně informací. Tak, jak byste přeložili tohle? Správná odpověď je, we have a lot of information from our boss. We have a lot of information from our boss. Alespoň takto je to ta nejtypičtější překlad. Samozřejmě místo hodně bychom mohli použít možná malinko něco jinak, ale o co mi tady šlo je o to slovo information. Jelikož je to nepočítatelný v angličtině, my nikdy nedáváme nakonec esko. Jo? Takže information bude vždycky ve tvaru information, nikdy nepoužíváme esko na konci věty. To je velmi častá chyba mezi Čechama, co mluví anglicky. Tak, pojďme dál a máme větu udělal si chybu. Udělal si chybu. Jak přeložíme tuhle větu? Takže pokud jste řekli you've made a mistake, zase jste to řekli určitě správně. You've made a mistake. Pokud jste řekli you have done a mistake, anebo you did a mistake, pak je to špatně. Protože zrovna v tomhletom případě se pojí mistake se slovíčkem make, a nepoužíváme zde do, ačkoliv do je dělat, ale make je taky dělat, jakoby vyrobit nebo vytvořit, udělat, čili byste vytvořili chybu, make a mistake. Jo, takže you've made a mistake. V předpřítomném čase a pokud bychom chtěli v klasickém minulém, tak samozřejmě you made a mistake. Takže tak. Další věta, 4. Jeden basketbalista je vysoký a druhý poměrně malý. Jeden basketbalista je vysoký a druhý poměrně malý výškově. Tak, správně by to mělo být. One basketball player is tall and the other is quite short. One basketball player is tall and the other is quite short. Zase můžeme vyměnit slovíčko quite za spoustu jiných, ale o co mi tady šlo je he is tall. Jo, takže dost častá chyba je, že se říká high, ale high my používáme spíš u nějakých úrovní, jo, že třeba high levels, jo, nebo třeba nějaký, dejme tomu, kopce, jo, nějaký, jako co mají větší, tak to může být high, jo, ale tall se většinou používá u lidí a u budov, takže zde šlo určitě o tall a stejně tak neříkáme small, ale short, protože short znamená krátký, kdežto small bychom se bavili spíš o velikosti. Takže, again, one basketball player is tall and the other is quite short. Pojďme na 5. větu a ta zní, byl jsi někdy v Americe? Byl jsi někdy v Americe? Správná odpověď je, have you ever been to America? Have you ever been to America? Takže v předpřítomném čase, jestli jako někdy vůbec za celý svůj život, a co je tady důležitý, je ta předložka to. Ačkoliv to zní zvláštně, protože my samozřejmě víme, v Americe bychom řekli in America.
Ale zrovna v tomhle tom, když se bavíme, jestli někdo byl někdy v nějakém místě, vždycky používáme předložku to. A to z toho důvodu, že in bychom použili spíš v situaci, kdyby se někdo třeba zeptal, jak dlouho už jsi v Londýně, nebo jak dlouho už jsi v Americe. How long have you been in America? Ale to znamená, že tam furt jsem. Když se ptáme jenom na navštívený místa, vždycky v tomhle případě používáme to. Tak, pojďme na další větu a ta zní, postarám se o to. Postarám se o to. Tak, jak byste přeložili tohle? Pokud jste řekli, I will take care about it, tak je to špatně. Správně musí být, I will take care of it. I will take care of it. Jo? Je tam důležitá ta předložka of. Dost často totiž my říkáme take care about. Je to velmi častá chyba, kterou slýchám prakticky dnes a denně. Dneska jsem ji taky slyšel. Takže take care of it. Jo? Nebo třeba I take care of my children. Starám se o své děti. Ne, I take care about. Nás tam totiž svádí to about, jakože o. Ale starat se je vždycky take care of. Tak a úplně poslední věta. Jeden člověk říká, nemám rád víno. A druhý říká, já taky ne. Takže jak přeložíme tyhle dvě věty? Nemám rád víno, já taky ne. Správná odpověď je, I don't like wine. A druhý člověk říká, me neither. Jo, takže me neither. A nebo by zde byla ještě možnost, I don't like wine either. Ale o co mi tu šlo, je to me neither. A to z toho důvodu, že spousta nás Čechů říká me too. Ale me too používám pouze pro kladný souhlas. To znamená, když někdo řekne I like wine, my řekneme me too. Ale když někdo řekne I don't like wine, my bychom měli říct me neither. Jo? Takže záporný souhlas, me neither. Takže tak, schválně mi dejte vědět, kolik jste měli správně a v čem třeba jste měli rezervy nebo co vám nešlo. Tak, mějte se krásně. Peace.